Tak a teď se dostáváme k samotné technologii šití. Ukážeme si postup, jak vlastně ty kalhotky zpracovat. Máme zadní díl, máme přední díl a máme dva ty klínky. Takže začneme klínkem, položíme si ho před sebe lícovou stranou nahoru. Přes ten klínek si pokládáme. A teď je jedno, jestli přední díl nebo zadní díl, a je i jedno, jestli lícem nahoru nebo lícem dolů. Teď je ale důležité dát ten druhý klínek tak, aby šel lícovou stranou dolů. To znamená, že ty klínky jsou k sobě lícem k líci. Tak a protože jsme si zvolili ve všech vlastně částech velikost švové přídavky 1 cm, budeme šít za 1 cm. Tady ten šéf budeme šít právě tím 3krokým rovnostehem. Takže já mám nastaven 3kroký rovnosteh, délka toho stehu je přibližně 3 mm. Pokud máte možnost, snižte si napětí spodní nitě a snižte si i přítlak patky. Klínek máme k přednímu dílu našitý, vypadá to takovýmto způsobem. Když si to rozložíme, tak máme lícovou stranu toho klínku v lícové straně i vlastně takhle v rubu. Teď je potřeba tady v tom místě, vzhledem k tomu, že máme 3 vrstvy materiálu, máme i 3 vrstvy švového přídavku, tak když si to vlastně takhle na sebe složíme, tak tady máme najednou nějakých 5 vrstev materiálu. To je hrozně moc, takže já doporučuji si tady takzvaně vystupňovat švový přídavek. A to takovýmto způsobem. Rozevřeme si takhle ten klínek, jako jsme ho měli při tom šití. A máme před sebou ten přední díl položený tak, že je rubovou stranou k nám. A my tady v té straně si sestřihneme švový přídavek pouze toho klínku. Tady jsou vlastně 3 ty švové přídavky. Tady je jeden klínek, přední díl a tady vespodu je další klínek. Takže my tady v té straně, kde máme rub předního dílu, si sestřihneme pouze tu jednu vrstvičku. A to v podstatě až téměř k tomu švu. Tak to je jedna vrstva. A teď tady máme ještě 2 vrstvy. Takže tady tu druhou, tady tu uvnitř, to je ten přední díl, tak ten si vlastně sestřihneme, nebo tu švovou záložku sestřihneme na polovinu. Takže nějakým takovýmto způsobem. Tak, takhle to vypadá. Máme tady vlastně 3 takové vrstvičky, které jsou odstupňované. Tak, teď si před sebe položíme takhle ten připravený díl. Jeden klínek otočíme takhle směrem nahoru, abychom ho měli před sebou opět lícovou stranou. A tady si přes něj pokládáme zadní díl. A tady už je potřeba dávat pozor, abychom si rubovou stranu toho zadního dílu dávali na rubovou stranu toho předního dílu. Nesmíme ten díl položit vlastně takhle, protože to by nám nefungovalo. Musíme to položit tímto způsobem. Takže rub k rubu. Když budete pracovat z druhé strany, je to úplně stejné. Pokud máte před sebou díl položený takto, že přední díl je lícovou stranou nahoru, tady máme klínek, tak takhle si pokládáme zadní díl lícovou stranou k lícové straně vlastně toho předního dílu. Je jedno, z které strany budete začínat, můžeme to udělat takhle.
Takže zadní díl máme srovnan na tom jednom klínku. Teď si ho takhle přeložíme. Přes něj přeložíme i ten přední díl. A takhle si to zarolujeme do takové palačinky. Takže tady se nám vlastně objevil ten druhý klínek, který máme volný. A ten my přeložíme takhle tady k tomu švu toho zadního dílu a toho klínku. Takže najednou vlastně dostáváme opět takový sendvič. Máme tam 3 vrstvy, 2 vrstvy toho klínku a jeden ten zadní díl. Tak takhle. Pokud jsme to dělali z té druhé strany, tak to vypadá v podstatě obdobně. Máme tu klínek, zadní díl, klínek a mezi tím máme všechno takhle stočené dovnitř. Uvnitř toho klínku to teď máme. A tady si ten šev opět jednoduše prošijeme. Takže klínek máme našitý a stejně jako na té jedné straně jsme si vystupňovali švový přídavy. Uděláme to i na té druhé straně. A to tak, že když si takhle na sebe nebo před sebe položíme ty kalhotky a vidíme to stupňování tady z té strany, tak stejně tak budeme stříhat i odsud. Nesmíme stříhat tady v té druhé straně. Takže takhle, kde máme to stupňování, tak i tady na té straně. Nejdříve jednu vrstvu toho švového přídavku, toho klínku. Při tom stříhání doporučuji takhle vlastně si položit ty nůžky na tu látku. Nestříhat takhle rovně, jako se stříhá klasicky, ale takhle. Díky tomu si vlastně neprostřihneme ty vrstvy, které nechceme. Tak nyní si sestřihneme tu druhou část švového přídavku na polovinu. Tak a takto máme vystupňované švové přídavky na obou stranách toho klínku. Takže takto máme zpracovanou první část těch kalhotek. Když si to takhle rozložíme, vysuneme z toho klínku, tak je vlastně vidět, že ty kalhotky už dostávají tvar. Máme tu přední díl, klínek, zadní díl a ten klínek máme potom vlastně začištěn i z té rubové strany těch kalhotek.